Počet pohotovostí napříč Českem by tak mohl klesnout. Už teď na nich ale zůstávají některé služby neobsazené. Praktici stárnou. Většině je teď už přes 60 let. Ordinuje třeba víc sedmdesátníků než mladých do 35. Ambulancí proto v posledních letech víc zaniká, než vzniká. Během 6 let se počet ordinací pro děti snížil bezmála o 400. Zájem o obor se ale zvedá, zatímco v roce 2018 se v pediatrii začalo vzdělávat 85 absolventů medicíny, loni už jich bylo skoro 260. Podle šéfa Ústavu zdravotnických informací a statistiky pak ovšem zhruba polovina nemíří do ordinací, ale do nemocnic. Nejméně 14 obětí za sebou nechal tajfun Jagi v severním Vietnamu. Na východě Lotyšska havaroval ruský vojenský dron. Prezident pobaltské země uvedl, že úřady případ vyšetřují a že NATO, vzhledem k rostoucímu počtu podobných případů, musí jednat společně. V úderech na Ukrajinu pokračovaly v noci ruské jednotky. Tvrdé boje se stále vedou na frontě u Pokrovsku. Ukrajinské úřady pokračují v evakuaci strategicky důležitého města. V digitalizaci stavebního řízení bude pokračovat firma Servo. Podraz podle ruského klasika. Premiérou Gogolovy komedie Hráči zahájil jubilejní 60. sezónu Činoherní klub v Praze. Stejnou hru tam v minulosti režíroval i spoluzakladatel scény Ladislav Smoček. V hlavních rolích se teď představí třeba Martin Finger nebo Jan Hájek. Od nákupu nových elektromobilů řidiče odrazuje taky stav veřejné sítě dobíjecích stanic. I to, že některé modely rychle ztrácí svoji hodnotu. Právě dotace jsou i v Česku jedním z prostředků, jak podpořit zájem o elektromobilitu. Aktuálně se týkají firem a živnostníků, kteří můžou na základě úvěru získat na pořízení elektrického vozu až 200 000 korun. V Česku je podle dat ministerstva dopravy aktuálně v provozu. Po 48 hodinách v izolaci se do běžného života vrátili 3 účastníci. Dívka, která v týdnu pobodala na základní škole v Domažlicích 2 spolužáky, je stále v péči lékařů. Odborníci se snaží zjistit přesný motiv činu. Na škole už učí podle běžného rozvrhu, ale někteří žáci se pořád vyrovnávají se šokem, který prožili. Asi největší obavu mají z toho, že se dívka do jejich školy vrátí. Za necelých 20 minut skončí v Rusku obecní a krajské volby. Hlasovat